Dnes v dopoledních hodinách došlo na silnici 257 ve směru od Kaplice nádraží k Českému Krumlovu k dopravní nehodě, která měla tragický konec. Došlo zde ke čelnímu střetu automobilu Škoda Felicia s autobusem. Autobus jel směrem od Kaplice nádraží na Krumlov a v opačném směru jel řidič vozidla Škoda Felicia, který teda při tom střetu na místě zemřel. Byly nějaké zranění v autobusu? V autobusu bylo asi 11 lehce zraněných dětí. A autobus převážel jenom děti teda? Ano, byly to jenom děti, kteří jeli na nějakou školní akci.